Pane předsedo, rád bych se zeptal, jinak tady vystupujete tady jako komik, jo, to je prostě jasno z vašeho vystoupení, ale měl bych prostě takový dotaz, co byste nám řekl a televizním divákům taky k té akci v Terezíně, rozkopání věnců a tak dále, to je pětní akce. Kdyby se to mohl nějak, ale opravdu, aby si to řekl, to nebyl, odpověděl na otázku. To nebyl žádný pietní akt, to bylo hanobení památky našich obětí druhé světové války. To bylo z vaší strany, pane předsedo. Protože to byla ne delegace těch, kteří tam trpěli, ale delegace Německa a Německo do dneška nemá vyrovnáno. Pane předsedo, ale promiňte, jak si vaši poslanci nebo vaši členové strany za to byli i souzeni, to, jak si vy jste se dopustili toho hanobení. Za co je kdo v naší zemi souzen, o tom bychom tady mohli dlouze diskutovat, protože tady to s demokracií, se svobodou nemá nic společného a je souzen každý, který je souzen v naší zemi, každý, kdo říká nahlas pravdu. Přišlo vám to v pořádku, otázka zněla, přišlo vám to tedy v pořádku, co jste předvedli. Se vás na něco ptala, tak prosím odpovězte. Víte, já nejsem u každé akce a za každou akci samozřejmě ale také o téhle jste určitě nemohu, dost toho věděl. Nemohu ručit, někdy se to trochu přežene, ale na druhou stranu je nutné, aby v našem národě byl alespoň někdo, kdo se jasně a hrdě postaví za naše národní zájmy. Zajímavé. Pane Sládek, skutečně by mě zajímalo, co vy a vaše neofašistická strana můžete občanům nabídnout, kromě šovinismu, nacionalismu, antisemitismu, rasové nesnášenlivosti, brznění demokracie, pošlapávání základních lidských práv a znovu otevření Terezína. Mě hrozně mrzí tady ty nálepky, které evidentně směřují od nějakých anarchistických svetovaných klak. Pane předsedo, nehodnoťte dotazy, odpověďte, co můžete nabídnout. Co já mohu nabídnout, nebo co mohou nabídnout republikáni, je to, že vyvedeme naši zem z té krize, do které ji dostala současná vládnou vy a vaši nos. A nechte pokládat dotazy, protože kvůli ním, tady je pan předseda. Prosím o reakci, prosím. Vy a vaši noslidi, tamhle vaše Sládek Jugend, můžete naší zemi nabídnout jedině pokleslou fašistickou ideologii. Tak, prosím. Pane Sládku, já bych se vás chtěla zeptat tohle. Vy jste se několikrát veřejně přihlásil ke křesťanství. Tak jsem se chtěla zeptat, jak se slučuje křesťanská idea o lásce k bližnímu a naprosté rovnosti mezi lidmi s tím, co vy ve své politice děláte, že vy naopak se snažíte rozněcovat nepřátelství, nenávist, jak rasovou, tak národnostní. Jak se to slučuje tedy, jste-li opravdu křesťan? Ano, já se. Ano, já se hlásím ke křesťanství, sám jsem římský katolík, teď 30. května. Promiňte, ale otázka zněla, jak si to rozněcování vášně a nepřátelství slučuje s vaší vírou. 30. května jsem pozván na slavnostní svěcení již druhého zvonu. No to je hezké, ale na to jste nebyl sám, pane předsedo. Nechali odlít. Je to tentokrát v obci Josefov u Chomutova. Opět opatrný, na to jste nebyl sám, pane předsedo. Já nemohu. Prosím, odpovězte. Jen co zmlkne to obecenstvo, tak odpovím velmi rád. My žádnou nenávist, ani národnostní, ani rasovou, nepodněcujeme, proto nemám na co odpovědět. Pane Sládek. Prosím, stejte se. Pane Sládek. Tady.
Pane Sáde, kdy dá Havel milost anarchistům, který byl začený? Já si myslím, že... Prosím, dejte mikrofon. Já si myslím, že ta milost prezidenta je mnohdy zneužívána k politickým cílům a mě hrozně mrzí, ne kvůli mně ta milost třeba sobotní těm dvou cikánům, ne kvůli mně osobním, protože konec konců já si mohu tady postěžovat. Pane předsedo. Ale mě hrozně mrzí to, že taková milost pro ty dva útočníky z řad cikánů podnítí ještě dále agresivitu cikánů a potom se oběti budou stávat prostí. Občané, kteří si nemají kde postěžovat, kteří nemají. Pane předsedo, když se zde nevyjadřujete příliš nadšeně o amnestii pana prezidenta, já bych se zeptala, proč vaši ostatně vy s volbou pana prezidenta Havla jste ani nesouhlasili a podobně, proč jaksi, kdybyste byli hrdí, proč jste přijali amnestii od pana prezidenta Havla právě ti, kteří se zúčastnili toho pětního aktu a kopali do věnců na Národním hřbitově v Terezíně. Kdybyste byli hrdí tak, a neuznáváte volbu prezidenta, tak byste tu amnestii neměli přijmout. Víte co, my jsme tady neměli... My jsme tady neměli moc na výběr, protože když ji přijmeme, tak se řekne, že to je špatně. Kdybychom ji nepřijali, tak se řekne, že to je taky špatně a že jenom zdržujeme soudy. Ale to soudy, já myslím, že je jenom výmluva, pane předsedo. Protože těm lidem se už nemůže stejně nic stát, že by jenom jako paní Chadimová vlastně zatěžovali soudy, které neřeší případy několikanásobných vrahů a tak dále. Takže my jsme zvolili tu cestu menšího zla, abychom nezatěžovali soudy. Ne, prosím. Pane doktore, já jsem rád, že jsem se na vašem mítinku dostal ke slovu, protože tady... To není můj mítink, Vaši příznivci mi řekli, že mikrofon těžko dostanu, naštěstí ještě dole byl jeden, takže by mě zajímala... Já vám půjčím klidně svůj. Ne, prosím, děkuji. Zde už mikrofon je, prosím, stejte se. Padlo tady téma trestní odpovědnosti. Včera jsem otevřel noviny, bylo tam republikáni pro trest smrti. Když se na tom zamyslím, tak si řeknu trest smrti, kolik jich bude za rok? 10, 20, víc asi ne. Co myslíte, že to vyřeší? Nebo je to jenom takové laciné gesto republikánů, aby nalákali davy na svůj volební program? Vážení, nejlépe o odstrašující hodnotě trestu smrti svědčí snad to, že právě ve Spojených státech amerických jako vzoru demokracie a svobody už v 38 státech byl znovu tento nejvyšší trest zaveden. A kdybyste si přečetl náš návrh zákona, tak byste věděl, že se netýká samozřejmě nezletilých, netýká se žen, týká se pouze velmi těžkých kriminálních zločinů, několikanásobné vraždy a vraždy dětí. Já nevím, proč bychom my z našich daní měli vraždy dětí. Ale otázka zněla, myslíte si, že to snouží kriminalitu? Ano, má to odstrašující. Myslíte, že se to bude týkat? I kdyby to byl jeden případ, dva případy ročně, každopádně by to naše zemi prospělo. Tak prosím, další dotaz. Pane předsedo, já nabývám dojmu, že vy jste strana andělů. A jenom jsem se chtěla vrátit k tomu, že jste říkal, že nepoužíváte žádné vulgárnosti. Proč například k tomu, abyste získal volební preference, urážíte pana prezidenta? Co se týká toho, že zvláště v TV Nova vykládali cikáni, že prý jsem urážel Václava Havla a jeho manželku. Vážení, vy věříte cikánu, když ve slovníku spisovat... Pane předsedo, na to otázka nezněla, prosím, odpovězte na otázku. Ve slovníku spisovné češtiny jasně rčenil, že jako cikán, já vám mohu jasně říci, že jsem nikdy Václava Havla neurážel. Pane předsedo, já vás poslouchám a nevím, kam vás zařadit, popravdě řečeno. Dovolil bych si vám uvést několik kategorií a žádám vás, kdybyste sám sebe označil, kam patříte. Vy jste naznačil, že jste věřící nebo jste
filantrop, nebo jste demokrat, to snad ne, nebo jste pravičák, a nebo jste snad rasista? Vážení, na tak zvláštní otázku by si ten pán měl odpovědět sám. Pane republikáni předsedo, jsou nejlepší toho, demokratická strana v naší zemi. Pane vy tady nejste od toho, abyste hodnotil otázky tazatelů. Já bych vás poprosila, zdali můžete odpovědět, kam vy sám se řadíte. Ano, řadím sebe i republikány k nejlepším lidem naší země. Ale tak otázka...